Díky. Jsme kapelenek No Mortus. Dobrý. A skvělý, skvělá akce, kterou jsem vůbec nečekal. A která, jak se to říká, nečekaný akce jsou nejlepší. Takže, děkuji. Lubane, pojď sem. Rozhovor. Ne, rozhovor. Co k tomu řekneš ty akci tady dneska? Pivo neseš mě, nebo? Ne. Pivo ti klidně dáme. Já mám tam, jak je postolek. Hele, já jsem spokojený, lidí bylo průměrně jako jindy, kapely super. Konečně tady byly dva death metaly a nejenom jeden. No a neutekli všichni, takže to je paráda. Byli nadšený lidi, já bych v těch death metalech pokračoval, ale nemůžeme to přehnat, protože by zase chodili málo a teď zeptám se, čekám, že od pondělka začnou stížnosti, no. Zeptám se tě, máš to rád? No to víš, jo. Já tím budeš žiju. To dělat dál? No, budu. No jasně. Nebudeš to dělat dál? No, budu, já tím žiju. To je dobře.
Díky, přátelé, byli jste úžasní!